Takže já vás zdravím u dalšího dílu, tentokrát pátého dílu z Farming Simulatoru Multiplayeru a víte, už nám tady dozdrála kanola a jsem tady opět s Filipem, takže Filipe, můžeš nás pozdravit, opět hodně dobře slyšet. Dobrý den. Tak, Filip pozdravil, jako slušně vychovaný chlapec, no a my už tady sklízíme, takže tak. A jsme zase zpátky, já už tady mám sklizeň dokončenou a co děláš ty, Filipe, prosím tě, popiš nám svoji situaci. Ano, já teď momentálně přinechám tady autopilotům sázení a my pojedeme, teď já teď momentálně pojedu se svým sadícím traktůrkem vlastně předat tady přívěs. No to vlastně nevládej, já to jdu zavést. Jedu tady předat svůj kolejku tady debílku, teda co? Tady jdu předat na vláčkárnu, která je samozřejmě hrozně daleko, takže to bude trvat trošičku díl. A ten traktor strašně pomalý. Lamborghini traktor, protože ti, co ten díl neviděli, a to díl je, myslím, 12. Ano, 12. Tak se určitě tak podívejte. Tak možno, a abrakadabra, teď přiberou peníze na účet. Ano. A teď. Ano, už to jede, už to vidím. Nádhera. Celých, kolik? 37 000. 3. A troubíš? A jdu pryč z váčkárny. Very good. Tak jo, já teď jdu pryč z vláčkárny. Tak ty jsem napravil. Nahra. Jo, jsem bez toho přívěsu rychlejší, Honzo. Asi o kolik? Asi o... Ne, nejsem. Tak možná o 2 kilometry. No právě, ale ten přívěs byl sebou, ne, že ho tam necháš. Jo. Máme, počkej, jak to, že máme 36 999, Honzo? No já nevím, já jsem nedával autopilota. No, proč to tak a jo, já jsem omylem zmáčkl autopilota. Tak, Filip už je tady. Já už jsem tady, konečně. Tak, vůbec nemusím nic dělat, já už mám všechno hotové. Výborně. Tak, máš zase zeno? A jo, tam. Můžeš si vzít druhý traktor a druhý se cestou, který tam stojí dál a můžeš si jít naproti z druhé strany. S tím traktorem, kterým si přijel. Ne s tímto, ten to mi nech na pokoji. Aha jo, tak to sorry, tak co hry. A co s tím mám dělat? No vem si druhý secí stroj, my máme dva ty červené ty. Jo, máš pravdu, no, tak já jdu pryč. Tak si to víš, že se tady tam bude. Tak já jdu odpojit tady tohohle chcípáka, vidím ho. Ano, no, tak ten je pěkně čistý. Ale ne na dlouho. Ne na dlouho, ano, takže. On je ještě nepoužitý asi. Ale ne na dlouho. No já na něho chci najít velmi. Tak já mám 0%, já už nesadím. Ne? Ne, no. Takže děj se, tak ty jeď od druhého konce, jo? Nepokračuj tam, kde to mám já, jeď od druhého konce. Jo? Yep. Yep. Tak, pole máme už tady nasazené, oba dva, tady nádherně přijel tady ke mně. Takže tohle jsme zvládli. A tamhle už nám dozrá další úroda, tudíž, a už sklízíme samozřejmě, to je úplně jasné. A já už si vezmu pluh a jdu začít orat za tím kombajnem a ty si nech ten sadící nástroj a hned za mnou už saď nové plodiny. Jo, tohle bude, tomuhle se bude říkat koloběh života. Ano, tak si počkej, jak tam dojde, jak tam pluh. Chápu, jo, porač. Tak. Já už tě vidím. Už, už tě vidím. Už jedeš rychlostí světla. A už probil jsem si. Filip taky. Tak dobré. Šup. A
Pole už mám z orané, teďka ještě se tady poslední kousek sadí, teda seje, pardon. Budeme tam mít opět kanou, protože je to nejspíš... Tam ale plečka je plná, plečka je plná. Plečka je plná na 100%, není. Na 100% možná ne. No není, na 51 nebo 2%. Díky, já už to odvezu. 50%, Filipe. Vláčkárna. Ok, já to jdu tady dosadit. Čau. Nadá. Ježiš, já už mám zase jenom 12% toho z těch semének. A ne, to je na tom druhém, dobré, já už jsem se lekl. Co? To nevídem. Jak to? Protože to nevydělávám, až půl kulečky, uvědom si to. Tak schválně, jo. No. Jestli tam bude 40 tisíc a více, tak lidi musí dát 18 lajků. Ok, no to se nestane, takže stačí mi 17 lajků. Cože? Yes, kámo, takže musí dát 18 lajků. Lidi, musíte dát 18 lajků, protože on zaprohrál. Už jsem tady. Už jsem tady za. Já budu tady. Tak, Filip no, jde sednout na balkon. Tak, Honzo, už to vidíš? No, snažím se o to, ale nikdo mi do toho kapra. Necháme to na Botovi? Necháme to na Botovi a my tam dělat opět naše tým orání a sázení. Tak já si beru tenhle traktor a jdu orát a ty si vem ten druhý a jdi sadit hned za mnou. Kámo, teďka ten kombajn musíme dohnat. Kámo, jdu dohnat ten kombajn. Filipe, sleduj, já ho doženu. Gas. Uhni kombajne! Projíždí rychlejší a menší. No počkej, musím... Kámo, proč máš tu vlečku? Vem si... Se si stroj to červené. No ježiš, jeď kombajny, já ti to nezavazám. Ježiš, pardon, já jsem se oral trochu úrody. No však jeď, však nemusíš tak daleko couvat Ježkovi, to jsou problémy tady s kombajnem. No šup a už jeď kombajne. Však jeď, pojď, já tě nebudu blokovat. Já tě nebudu blokovat, já jsem rychlejší, jak ty kombajny. Tak mám se dít. Výborně, tak jeď po černých stopách. Ale prosím tě, já potřebuji semínka. Nepotřebuješ. Už zase. Tak proč mám jenom 6%? Tak si vem semínka. Mám 6%. No tak si vem semínka, no. Víš co, já vezmu tenhle. Dopotřebuju tady tyhle ty semínka a potom vezmu druhý ten přívěs. Jsme to mohli koupit, my bychom si mohli koupit ten transportman, jako ten man, ten takovou. Protože on dělá tu samou práci, jak říká, může převážet na přívěsu auta a tak, a to může i pick-up, víš? Ale stojí 300 tisíc. No právě, a pick-up to je 46.
Jo, tady je kombajn za 95 tisíc, no, ten nepotřebujem. To je ten slovo, ne, nový kombajn ani kupovat nebudem, protože už budeme mít peníze, tak koupíme vlečky a právě dozrálo další pole. Další pole? Ano, ano, už jedu. Dozrálo? Ano, a já už jsem dosklízel tady to první, takže. Tak aby sklidit. No tak to, co myslím, že dělám, ty lidi. Tak počkej, co kdybychom teď dělali střih? My už jsme tady s Filipem zorali i nasadili nové pole a už se jdem vrhnout na to další, protože to už nám kombajn také sklízí, protože stihl dozrát. Takže úplně nám to krásně navazuje a jedeme hezky svůj biznis. No a potom zavezem plnou vlečku a pevně věřím, že v ní bude přesně 10 tisíc a my si koupíme nový, nový traktor. Takže orání dám tady panu Botovi. A já si tady převezmu setí. Bezla. A teď? Vlastně ne. To je nějaký další díl. OK, tak jo. A já tam dám, nový traktor opaví a na tom traktor. Jako náhodě. Ono u farming simulátoru většinou nic jiného, než traktor v náhle jako nebývá.